Ukázka techniky, nebo jenom jak realizoval výhodu Musat s Pišikovem. V pozici na diagramu má bílý dost slušné problémy, protože střelec na G3 nemíří nikam. Jezdec také stojí špatně, pěšec na B2 je velkou slabinou, jediný volný soupeř na šachovnici obsadil černý, takže černý stojí na hranici výhry. Uvidíme, jak to realizoval, jenom relativně velmi pěkně. Pokud C5 A5, a tady ten jezdec na C5 je exponovaný, černý to velmi hezky využil, udělal si prostor pro krále. A jak vidíte, po E5 získal pěšce, protože není možné pěšce dobrat. Tady je mat na B1, takže hezky toho zahnal toho střelce a získal materiál. A tady už bez jakýchkoliv problémů tu partii dovedl do vítězného konce, můžeme se jenom zatka podívat, to už nebylo až tak zajímavé. A velmi pěkný výkon černého. A tady se černý vzdál, protože bílý vzdál, protože černý král jde až na B8 a posledně bude směrem pomoci tomu pěšci do dámy. Černý má 3-2, takže tady nemá vůbec žádné šance ten bílý.